Nazdar přátelé, já vás zdravím. Jsou asi 2 ráno, já nemůžu spát, protože mi blbě ležím s nějakou chřipkou. Doufám, že vy máte hezčí podzim než já. Nicméně, jak tak ležím, tak se probírám počítačem a diskama, protože už nevím, na co koukat a co dělat. A našel jsem 3 videoklipy, které jsem sestříhal někdy před 6 lety. Když jsem se učil s novým stříhacím programem, tak jsem vzal prostě 3 písničky a zkoušel jsem, co ten program umí. A nastříhal jsem prostě 3 takové videoklipy. A teď jsem je našel a je to taková hezká vzpomínka. Jsou to 3 písničky, jedna je José González, jedna je Jamie Cullum a jedna je od Prago Union. Nevím, jestli to YouTube teda nezatrhne kvůli autorským právům, ale já mám spíš zkušenost, že to povolí, akorát zakáže monetizaci, ale já žádnou monetizaci nemám, takže mě to může být šumák. A jsem zvědavý, jestli vás ty videoklipy budou bavit. Je to samozřejmě amatérismus, protože za prvý jsem si na tom zkoušel ten stříhací program, co umí a co se v něm dá udělat. A za druhý jsem to tehdy neuměl tak dobře jako teď, byť ani teď nejsem žádný zázračný stříhač, takže je to spíš taková legrácka, ale jsou to 3 moje oblíbené písničky, respektive 2, ta od Prago Union jako mám jí rád, ale jsou i hezčí od Prago Union, nevím, proč jsem to stříhal zrovna na tuhle. No tak si to pojďte se mnou teďkon poslechnout, no, jestli to teda YouTube nezakáže. Tak to máte takový dárek ode mě k podzimu, než natočím nějaký další video, protože mě bude ještě tak týden trvat, než se tady z toho vyležím, protože mi fakt blbě. Tak doufám, že vám je líp a buďte zdraví a hezký podzim. Čau. Know this is a universal truth. The people let you down. So reach out for the things that you can use, buried in the ground. I think I've been misunderstood. Not all my choices have been good. In a fading light. So we should put this one to bed before it bursts out of my head. Ready for the fight. When it gets too late and I find my place, who will save your soul? Love be here. So when it gets too far, so pull it down your guard. Who will save your soul? Love be here. Inside of another tiny life, full of big ideas, strikes me with the baggage left behind. I could dry those tears. All of my secrets, they are free. Now watch them tumble out of me into better days. So save those homiletic tones and come just singing from the moans, and you'll hear me say. So when it gets too late and I find my place, who will save your soul and love me here? When it gets too far, so well it down your guard. They are moving on.
So I'll keep my side of the street cleaner than where our pounding feet ever walked upon.